Vojtěch FR, a.k.a. podplukovník Janák z ordinace, přechází do první mise. Ale v ordinaci už asi dlouho nebude moc drama, takže tam ani nebude potřeba. Druhý herec, který nastupuje do první mise, Ondřej Rychlý, který byl zachycen na fotce se všemi herci. Což Ondřej Rychlý hrál taky v Modrém kódu. Takže zatím zdar u dalšího videa.